Tak to vás zdravím pri ďalším videjku, nejaké nové, už som si to trošku dal, tých vojáků. A takže tady máme nějaký... Wow, tu já nemám. Vyzkoušeme hned boj. No, spolovat. Jupi. Jo, jupi. Jeden je poraněný, nevadí. Rychle pomohu. A ten z RPG... Ten z RPGčkem jich len... bombarduje. Ne, rychlo střílej! No on to nedá sám. No nevadí. 115 coinů. Nebudu si celý, ale za 115 si nekoupím ani letadlo. Ale... Tady už mám profesionální letadla, super. To já jasně, že nebudu mít super. Tak to tady dáme dvoch. Aby to bylo prostě, že také. A měl bych si ještě nějak vybojovat aspoň na ještě jedného s RPGčkem. Dáme to na. Oni se hned vrhli na to? Oni se zase vrhnou zase na to. I to takého. A hned tak mě ho akurát zabil. On mě ostřelil. To je můj. Ne, mu. On mi zase... Ne, jupi. Mám RPGčko furt. Ty nás dali. Ještě raz, dám víc coinů. Ale pojďte. Rychlo, pozor, jo. Dajte se co najde, ale máme 4 těchto, hej. Pojď, dáte to. No, dobré. 360. Ale ne. No, 180 coinů. Koľko stojí jeden? Oho. Počkaj. To si můžu koupit. Dvoch? Dobré. Já si našetrím potom na to auto a už vykoupím těchto. Asi tady mám jako... Tak a tady dáme do boku. Tak. Spoušťáme. Jak ho vyplí? Mohl jsem to poslat někam jinam. Hej. On ještě vylezl z toho. To. Měli se na světli na to. Ale jich přemístíme. Bylo by to lepší. Prvá. Dáme tu. Takto. A tady ještě takto 4.
A tady dáme dvoch. Tady sú len... Dobre. Stíhačka za 3500. To by som chcel. Dáte ich. Toto vypnú hned, ne? Tak, poď. Bacha, RPGčko, rýchlo, rýchlo. Ne, moji. Oni jej neuzabili. Toto si zase daví. O, super. Tady můžeme. 390 coinů jsme zarobili. To není špatná částka. To jsem se dostal, koupíme to. A co je? Aha, on musel být, já jsem jich vykoupil. On se chce dát shopping, no. Jo. To je dobré, jako... Tady za mě bude jet toto auto. A společně tím autem bude. Za ním mají dva vojáci. Co tady nám přidali ještě? Toto si dáme a můžeme ještě tak nech jim dát trošku, nech někdo ještě prežije. A můžeme, hej, toto dáme. Toto dáme jak nic, podle mě. On ich prijel. O. To ještě kolkou nám ní bojovat, hej. Rychlo, další. Jo, že jich ještě docela. Auto je... Ne. No, ale... Dobré. Toto bylo docela dobré. Dobré kolo. Co? Nasmejte se mi, ale tak toto jsem fakt uznal, že to je dobré kolo bylo. Čus ich máme hej milion vojáků. Čili si to nedáme. Kingom Ramil. Má něco, jo? Já mám dvě auta, yes! Čilem, bum, bum, bum. Ještě by to tady chcelo pre nima aj ze RPGčkem trochu. Tady dáme ještě auto. Ne, tady už to začíná. Super. Já bych hned začal stříhat tam. O, co dobré chtěl zničit všetkých. Kolik je těch ničálních.
No, skoro všetci majú úrod, ale nemajú. To dáme. A ty auto tiež nie sú poškodené vlastne, ale ešte sme na konci dobre. Tam už je aj tank. No, super. Prodaj to! Na ten tank, prosím. 860 a ja potrebujem tank, no ne? Tento tank. Alebo pár vojakov ešte. Ten tank dáme jak tak. Ty? Ja neviem vojaka na ochranu. Stačí co? Hej, tak to už mňa tak baví. Jakých dávajú ešte tým tankem. Ej, tank nás tu čeká. $50 za toto? Co to je? No, to dáme. Tak nedáme konec. Dáme to! Poď. Dokáž to. Po 12 minútach, hej. Dnes sme dostali za frinu nic. Ne, to je špatně dané. Ne, nevadí. Tady zas 4. Tu 4. Tady zas takto. Tady takto. No, dobre. Takto. A tu. Také. Ešte k tému dáme tohoto jedného. Vyjde mi rovno ešte na jeden tank, ale ja nechcu tank. Dáme si toto ešte. A týchto vákov teď bude sa hodiť dosť. Není žiadny v šupe. Toto, co? Nebudeme sa párať. Takto. A tady dáme ten konec co najvíc zbrojený, hej. Ten tank nech vydrží co najdlhší. Jo, postupujeme sem. No a toto už je jinak. Ale to dáváme. za pár zabitých vojáků, no nic. Ej, tady už nás čeká. Čakají tady to tak.
pevný je. Zas tanky? Ja už... No vlastne keď som na dalších, tak ja si že to 1000 tankov. No posledný z RPGčkama. No a to nevie ani strieľať na nich. A tých útrce nedáme vojakom týmto. Takto? Ne. Daj tajerného. Takto. Ke každému boku dáme isto a tajerného tež. No myslím, že by sme zase toto čakať, to sú všetky aké. Ja, že to sú nejaké... Koľko pohľadov? Teda týchto odznakov. Tak to sa im môžu na to... Dva tanky to už musí... Medas nejak. Ja asi si dám stíhačku. To by bolo tiež dobré. Ja som čo... Ach, ja budu pozývalač. Tady sme predtým skončili, no. No títo mňa šlo najvíc. A sme smieli nejakú moc strahu jezdať. Ale ako nám musím sledovať sa. Ja toto nedáme, nevadí. Ale víme, že a tu sme daleko. No, ty dva tanky nezvládnu co. To bylo čekat, to oni už... Ale... Jo, 302 coinů, to není špatné. Už můžeme dovolit aj tento tank. Alebo ještě jedno letadlo, nevím. Radši bych si dal takto. Toto. Aby jsme směli a tam ještě pár těchto vojáků, lebo
nechci hodiť moc. Ešte ne, tak tady dáme. Ale dobre, víme, že sme sa moc pokročili. Toto už bude konec videa, zase bude pokračovanie, tak. Alebo z toho bude pokračovanie, lebo toto by si zaslúžilo aspoň 15 lajkov. Moc, ale moc. Nevím, co tady mám vždycky co, tak toto je jaké challenge a pokračování by si to... Já jim jako, že něco vymyslel, ale mám milión ešte her, neznámym ich, takže to poplním a keď tak vám aj dám toto ešte na to pokračování. A čo by to bolo dobre, keby sme sa dostali na konec. Ale co robia? Máme tento, tamto, dáme nic. No nic, len to padlo. My sa dostaneme k koncu, yes! Alebo tady skolabujeme. Další? No dobré. Aha, to. Už vím, proč hned jsem dostal. Tady toto. A tato sekce nebude potřebovat úplně, či? A 60 damage, 70 HP, dobré. Alebo si ma to ešte keď tam. A plán, že keď to teda všetko a čau.